Mluvil jsem, že se to škube, ale nejspíše mám zaplněnou paměť v telefonu. Tady máte mapu, nacházím se někde tady, jak je ta pláž. A tak aspoň vidíte, jak ten ostrov je veliký. Co se tady dá dělat a nedělat? No, můžete tady nedělat vůbec nic, pokud nechcete, anebo tady můžete si postavit takhle zahradu, malé městečko, podívat se po přírodě. Otevři se ty sosno. Zde napravo pod pauzou, doufám, že se to ukáže, máte takový jakoby inventář. Zde napravo zase můžete vidět, co už jsem udělal, co jsem neudělal, co jsem si vyrobil a nevyrobil. Tady nalevo máte batoh, ve kterém se nachází základní věc, což je torče. Na to vám stačí, když pomlátíte vlastně tímhle kopím, co je zase napravo vedle těch tří torčí, abyste měli pro začátek aspoň nějaké dřevo. Pak musíte zase, abyste měli lepší nástroje, tak musíte mít třeba dvě klády, jo, a pak jeden cobblestone. Další je vedle batohu, máte nářadí, které si můžete vyrobit, že? Luk ani zatím nemám. A tady třetí položka vlevo nahoře máte základní stavební kámen, na to vlastně podlahu, stěny, okna, dveře a střecha je poslední. Můžete si vyrobit, dá se říci, takové městečko, abyste přežili, akorát, že je to trošku ubohý v tom, že vlastně těch moc věcí tu není.